Tak, ahoj Jarmíre, já tě zdravím a vítám u nové meditační nahrávky, kterou ti pošlu a snad se ti bude líbit. Právě začínáme. Tak, vidíš spoustu andělů, spoustu hodných bytostí kolem sebe, ale poslouchej se do krásné meditační hudby, která je tady pro tebe a anděle ti pomáhají tak, jak nejlépe umějí. Pokud se cítíš slabý, dobijou ti baterky, pokud chceš pomoct s jakýmkoliv úkolem, není to problém. Zaposlouchej se teď do mého hlasu, do krásné meditační hudby. Nacházíme se u studánky, která je krásně blištivá a uvnitř té studánky je voda, která má uzdravující účinky. Ty si teď umáš ruce a obličej a budeš se cítit jako znovuzrozený. Plnými hestmi na sebe dáváš krásně studenou vodu ze studánky. Krásně studená voda tě ochlazuje. Jdeš dál, až dojdeš na louku, kde stojí stromy. Pod tím stromem si odpočineš z jeho koruny kmenem, proudí v tobě životodárná energie. Podupeš stromu a pak jdeš dál. Uvidíš krásnou louku plnou květů. Lehneš si do pestrobarevné louky a necháš se volně unášet svou fantazií a svými pocity. Při celé procházce jsou při tobě přítomně archanděl Rafael, archanděl Gabriel a archanděl Michael. Ležíš na louce a všechny starosti jsou úplně pryč. Andělé totiž přinesli velkou nádobu a žádají tě, abys ty starosti hodil do téhle nádoby. Tak co? Už si to tam hodil, všechny ty své strachy, všechno to, co tě brzdí, co tě trápí. Výborně. Andělé to teď
odnášejí tě do nebes k Bohu. A ty máš jedinečnou možnost teď si užít pocit, že tě nic netrápí, že tě nic netíží a radovat se s tvojí holkou ze života. Amen. Teď se nacházíme u ohně, oheň plápolá svojí silou a ty na tuhle krásnou meditační hudbu tančíš do ohně a je to moc krásná hudba. Moc krásná hudba. Teď se objímáte. Při vašem objetí s Danielou jsou přítomní všichni andělé lásky. Všichni andělé lásky tančí teď okamžitě a hned. Andělé tančí s vámi a radují se z tvého a Danielina štěstí. Krásně. A teď uvidíte najednou anděla umění. Má před sebou plátno a maluje právě vás. Maluje právě vás. A maluje vás velice hezky. Tenhle ten obraz je energetický. Tenhle ten obraz je kouzelný, dodává vám energii. Dívejte se na krásné barvy vnitřním zrakem a vás zřejmě tenhle obraz zvedá energie lásky vašeho vztahu. Nyní si lehnete na lavičky u ohně a posloucháte krásnou meditační hudbu.
se vám odpočívá, jak se vám líbilo u ohýnku. Krásné, že? Tohle meditace se můžete pouštět tak dlouho, jak budete chtít. Je nevyčerpatelná. A kdybyste chtěli další, tak není problém. Není problém nám nahrát další meditaci. Jaromíre, přeji vám s Danielou hodně štěstí a božího požehnání. Měj se hezky. Ahoj, zdraví tě i